Dámy a pánové, dobrý večer. Vítám vás na našem streamu, zároveň se záznamem na YouTube. Vzhledem k tomu, že jste u posledního pořadu u Verunky nezvládli dát alespoň 500 lajků nebo 10 000 views, nemusím tady sedět v úžasném negliže a zároveň s tím vám mohu představit nový skoro celovečerní film, každopádně dost dobrý na toaletu, Trubka na gauči. Ahojte miláčci, vítám vás ze svého dalšího videa. Ahoj, jak se dneska máš? Tady na YouTube a dneska si dáme trojku s Hajzetem a s Duklokem, tak pojďme. Je to Duklok, ty trubko. Já to nedám takhle z celý video, tyjo. Na to, začneme u pana Hajzeta. To je ještě baby, to je ještě úplně baby ten... Ne, že by to by bylo 40 let, abys mohla vykládat v někomu, kde je kousíček starší než ty, že je baby, ale v pořádku. Nebo jsou stejně staří, nebo tak nějak, nebo něco, já teď nevím. Vypadávám z role, omlouvám se. No ano, babyface, protože si nechce nechat narůst vousy, tak je baby. Hajzete, jestli tohle to slyšíš, prosím, nech si narůst plnou vous, alespoň na týden. Zaplatím ti za to nějaké tučné doníčko. Chci tě prostě vidět vousatýho, tyjo. Kluk jako je prostě děcko. Já si nedokážu představit, že bych měla jít prostě na rande s takovým klukem. Já si myslím, že on si nedokáže představit, že by šel na rande s takovou trubkou. Jo, že má prostě reálně na Instagramu fotku v dámském uklízečcím oblečku. To znamená, že se nebere tak úplně vážně, nevím, co řešíš. Jo. Prostě vypadá úplně debil. Já si nedokážu představit, že já bych se měla prezentovat na ulici s někým takovým. Já bych se styděla. Už jako, teď se stydím, že vůbec dělám reakci na nějaké děcko. Jsem si 100% jistý, že Hajzet by se styděl víc, kdyby vás měli vidět společně na ulici. Věř tomu. Jako jo, ale okej. Okay. Hádám, že je ze střední vrstvy z rodiny, která jako neměla moc peněz. A pozor. Takže tady máme klasický argumentační faul. Hádám, že něco. Hlavně ho trošičku setřít, urazit a stáhnout někam dolů. Že jo, takhle se to, Verunko, nedělá. Rozumná diskuze mezi lidma se vede trochu jinak. A jakoby tam nějaký vzor mužnosti ze strany otce určitě není. A vzor vlastně jako toho, jak být ženou ze strany matky taky ne. Tak počkej, teď si to trošku spletla. Vzor ze strany matky, jak být ženou, by tam asi evidentně měl být, ne? Verunko, ty nejsi konzistentní, já to nevidím na nějaký pořádný... reakční monolog. Mm-mm. To znamená, že vlastně ten kluk neví, co to znamená být mužem, ani to vědět nebude, ale má skvělou energii, jako takhle Hajzet, jako není špatný, jenom to je prostě za mě děcko. On už jiný prostě nebude. Jeho rodiče prostě nejsou vzdělaný nějakým způsobem, takže... Pro boha, prosím tě, Verunko, já chápu, že to hraješ a na druhé straně nemáš dost intelektu na to, abys to zahrála správně. Takže... úplně to nejhorší, nejvíc zlouácký, co můžeš udělat, je navážet se někomu do rodiny. Kdyby se měli brát, Verunko, v potaz to, jak ty jsi vychovaná, vzhledem k tomu, co děláš, moc bych se do toho neskoušel opírat. Aby jsme si nepopovídali o tom, jaká je tvoje maminka nejspíš frajle a jaký je tvůj tatínek nejspíš vymaštěnec, jenom proto, že mají doma OF modelku, která jediný na co hledí a co ji vzrušuje u muže, je velikost jeho účtu. Takže bych se na tvém místě dost vyklidnil s tímhletím. To je trapný. A je to mega trapný. Tam jako žádný příklad toho, jak být mužem, vůbec není. Takže tohle je asi takový nějaký můj pohled na Hajzeta. Každopádně teďkom k panu Duklokovi. Je to Duklok, ještě jednou, ty trubko. Už jenom to jméno, mě to připomnělo tu reklamu, jak kdysi byla. Duck, jak to tam na ten do toho záchoda cvakneš a máš to místo těch kuliček do záchoda, tak to je přímo on. Prostě jí vypadá jak opotřebovaná zluštětka prostě. Ještě ty ho zrzavé vousy. Shledáno nula vtipných reakcí. Můžeme pokračovat. Tak dlouho jsem neviděl tak upřímný smích, Verunko, to vůbec nebylo na sílu, to vůbec nebylo tlačený. Wow, skvěle, já říkám skvěle. Jediná žena na celé planetě, která by rovnou mohla do španělské nebo mexické nebo jiné telenovely bez toho, že by musela mít jakékoliv herecké vzdělání. Přirozený smích,
naturální. Hodnotím a cením. Stejně jako její úsměv. Taktéž naturální. Já jsem slyšela to jméno Ducklock, ten jeho výraz, tak to je prostě jenom takhle na vyčištění si záchodu prostě. Na po***ání úplně. Ten kluk má tak odpornou energii, mě z něho úplně špatně. Mhm. No. A přesto vydělává tak 100x víc než ty. Já si myslím, že kdybys viděla jeho portmonku a jeho portfolio, hned by ti přestalo být špatně. Ale zase, vraťme se zpátky do reality. Ducklockovi by rozhodně bylo špatně z tebe. Já se ani nedivím, že já mu přijdu nesympatická, protože on mě už tím tuplem, jako jo. Oh, jasně, jasně. Hej, normálně já začínám ztrácet niť, proč na tohle toto koukáme, protože to je overacting, overreacting, vynucený na sílu, natvrdo prostě úplně přepálený a moc to nejde. Přiznejme se na rovinu, moc to nejde. Nemáme mentální kapacitu na to být vtipná, že Verunko? Nemáme zároveň s tím kapacitu na to umět se usmát alespoň trošku přirozeně, zasmát se a někoho vysmát. Toto je utrpení. On nemá absolutně nic hezkého v sobě. Vůbec. Ten kluk nemá vůbec nic pěkného. Pravila spirituální žena, která útočí na rodiče. Wow. Wow. Co máš v sobě pěkného ty? Já myslím, že kdyby na to přišlo, tak kdybyste náhodou měli koitus s Ducklockem, tak to pěkné z tebe by zmizelo přesně v tu chvíli, kdyby ho Ducklock vytáhl. A zase bys byla jenom dutá, hloupá, pustá nádobka, která se snaží nějak zviditelnit na YouTube. No vlastně možná by to pěkné zmizelo s tím, co by si tu svoji macochu vypláchla. Pokud by byl takovej blázen a nafrkal by to dovnitř. Co by někde uvnitř kvetlo? On je prostě jenom prázdná schránka postrádající nějaký hlubší smysl. Tady si něco slyšela, tak to máš potřebu zopakovat, viď? Pou, abrakadabra, tak to nefunguje. Nicméně, co se týče těch jeho názorů, tak to už byl taky úplný přestřel. Nehledě na to, že vlastně začal tím mým Twitterem, že píšu o týpkách na Twitteru, se kterýma jsem spala a co se mnou dělali a co jsem s nima dělala já. A jako proč bych nemohla? Jej kluci se běžně baví o tom, jakou holku p***ali, s jakou holkou se vyspali, jakou holku p***ali, tak proč já bych si nemohla sdílet své zážitky na Twitteru? Já teda nevím, ale... já jsem v životě byla tak maximálně nějaký brouka nebo myš nebo něco jiného na zemi, když už jsem měl potřebu močit na zem a že bych s klukama řešil, se kterou holkou jsem se vyspal a jak jsem to s ní dělal, to fakt ne, no. Ale tak někdo je K-U-R-V a někdo je normální jedinec, který ví, co patří do soukromí. Hádej, co ty seš, Verunka. To na ke, napovím ti, kdyby ti to náhodou nedošlo. Jako co je na tom špatného? Prostě je to můj život a já mám fakt jako hodně pestrý sexuální život, takže tak pestrý... Okurka, banán, paprika, co ještě se tam vešlo? Párek? Jak do garáže? Ani život nemá ani jeden z těch reakčních kanálů. Já mám tak pestrý sexuální život, že to je neskutečný. Doggy style. Ne, dobře. Okej, okay. Takže jenom takhle bych ráda na úvod řekla, že na tom Twitteru nevidím vůbec nic špatného. A další věc je ta, že se znavážel do mě kvůli tomu, že aha, buchta jenom, aby nevypadala, že jenom off holka, tak je DJka. Kámo! Já bych chtěl fakt vidět ty DJský výkony. Docela bych se zasmál, tyjo. Ne, fakt bych to chtěl vidět. Opravdu. Opravdu. A myslím si, že ten traktor S4 Mark III, co tady mám, bych možná potom dala i do frcu, ne? Kámo, tak teď si narazil, protože ty jo vůbec nic nevíš o mě, hej. Tak počkej, Verunko, on o tobě nic neví a nemůže řešit, jak špatná DJka seš a ty nevíš nic o rodičích hajseta a přesto je řešíš? Já bych na tvém místě sklapl kufříček a táhl někam hlouběji, třeba do kanálu.
tam, kam patříš. Hej, to, že já mám 5,5 fotek na Instagramu a mám odstraněný všechny ty akce, na kterých jsem hrála, tak to jsem... Kolik jich bylo? Kolik fotek si takhle odstranila? 2? 1? 3? Udělala z jednoho prostého důvodu, protože už jsem je tam nechtěla, ale nebude... Určitě. Můžeš mi tady říkat, že já to mám jenom na okrasu. Já miluju a žiju hudbou. Určitě. Na to ty, to je uvěřitelný, ano. Já tomu třeba úplně nevěřím, ale to je v pohodě. A nebude mě nikdo tady diskriminovat jenom kvůli tomu, že mám OnlyFans, tak nemám co? Nemám nárok na to vlastně jako být DJ? Chtěl bych vidět jednu jedinou ukázku, prosím, teď se seber, střihni to video a pustí jednu jedinou ukázku tvýho hraní. Jako nemám nárok na to prostě být DJ, věď hudba lidi spojuje. Hudba jo, ale ty ne. Hudba lidi unáší na vlně, hej, a tohle to je něco, co je pro mě hudba. Mě by zajímalo, kolik za takový unešení potom chtějí výkupný. A unáší mě životem. Ty máš ty svoje dramy, takže já vím, že ty absolutně nechápeš prostě někoho, kdo dělá techno, protože to jsou úplně jiné světy, proto my si absolutně nerozumím. Okej, dobře. Ne, vůbec, v žádném smyslu, ani v tom energetickém poli, vůbec. Ezo je důležitý, ezo. Absolutně, ale nebudeš tady tvrdit, že já jsem DJka jenom na oko a že můj cíl je hrát na jachtě s milionářema. Jo, to klidně budu tvrdit taky. A tak jako já jsem prostě ve vyšších kruzích. Už nemůžu. Já jsem si teď úplně představil, jak nevypadnu z rola tu Verunku, jak s tím Babišem. Oh yeah. Hej. Babiš se stará o baslinky. Verunka tam jede ty instrumentály, rozumíš? A už to vařej. Pom, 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 pom. Pom, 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 pom. Vyšší kruhy, tyjo. Jeden kroužek, dva kroužky. Jo, a s Bartošem. Psychodelik, techno, THC, LSD, trip jak noha. Jo! To pochop, ty se mi absolutně nerovnáš, hej. Já žiju ve vyšších kruzích, já žiju mezi lidi a zin... Mezi lidi? Já žiju mezi lidi. Mezi kruhoví lidi? Pojď. Mezi úplně jinýma lidma než ty. Ty jsi střední vrstva. Jsi tam... A ty v té 1+KK seš co? V nájmu. Okej, okay. Jo. Žij v tom svým kutlochu, ve kterém seš a prostě udělej si tam to svoje děcko, já ti to neberu, prožij svůj život tak, jak chceš, ale ne... Borka z podnájmu bude vykládat majiteli nemovitosti, jak na to? Okej, okay. To je legit. Nebudeš se myslet do toho, že já jsem DJka jenom na oko. Já si troufnu říct, že absolutně neschopná, ještě navíc. Protože jestli hraješ tak, jak argumentuješ, tak chytit průjem a nestihnout to na záchod musí být příjemnější záležitost, než tebe slyšet hrát. Už toho mám dost, tady těhle z těch keců. A co uděláš? Nic. Vůbec nic. A nezapomeň říct ještě, no já jsem vlastně úspěšnější než teď. Zas tady máme dalšího k***a, který se má potřebu se mnou srovnávat. Já... Tak počkej, napřed se srovnává, že ty jsi ve vyšších kruzích a tak se srovnávat nechceš? Tak to mi trošku neladí. Ale jenom trošičku, jakože takhle otevřít pusinku a dát si pořádnou nálož těch výkalů. Tak jde, Verunko. Jako, co to je, hej, co to je? Jako, dal jsi tam ten svůj track, aby se neřekl, jo, já jsem aspoň vymyslel nějaký track, ale víš co? Kámo, tobě padla DJská kariéra, protože jsi absolutně nezajímavý, vypadáš jak
Štětka a ještě navíc prostě ta tvoje hudba nikdo... Někdo vypadá jak Štětka a někdo jenom jako Štětka. No jo, no, každý jsme nějaký. Koho nezajímá, tak se začal dělat youtubera a vlastně vyděláváš na tom, že děláš reakce a posíláš do světa svoje vlastní moudra a na tom jenom vyděláváš na cizích příbězích. Ty jsi úplně nula, vy mě tady soudíte, že já mám fans, umím jenom roztahovat nohy, ale co děláte vy? Celkově, kdo dělá na... Takže nám to tykom potvrdila, že jenom roztahuje nohy? Za jedna, Verunko. Dobrá práce v argumentaci, hlídej si to. Na sociálních sítích? Co dokázal? Změnil... Jeden z největších streamerů Československa, jeden z nejbohatších streamerů Československa, jeden z lidí s největším a nejzajímavějším obsahem v rámci Československa, co jsi dokázala ty? Roztáhnout capičky na jachtě při mačkání tlačítek na DJ pultu. Wow. Jak říkám, radši bych byl ta záchodová Štětka, než Štětka. Svět, ty vole, vymýšlí jak Elon Musk, hej, jak se dostaneme a jak okolonizujeme Mars. A ty to vymýšlíš? Ne, že? Ach jo, ukaž něco, co jsi udělala ty. Aspoň jeden jediný kousek něčeho, co jsi udělala ty. Jo, jasně. Verunka přišla s konceptem yoga ve spodním prádle. Velký přínos. Hlavně pro náctileté masturbatiky. Velký přínos. Oh, ano, přesně od takové holky si představuju, že bude kritizovat úspěšný lidi. Jo. Ale je správně nadurděná. Já si myslím, že tohle to už není hraný, že tady se nám Verunka opravdu zlobí. A pozor, až bude Verunka opravdu rozlobená, pak to teprve začne lítat, protože přijdou ti lidi z těch vyšších kruhů. Takhle si zavřou do kazajky a dostane vlastní polstrovanou cimřičku. Vůbec, hej, tak přestaň být pokrytecká, mohej. Už mě to úplně vytáčí tady tohle, to jsem fest vytočená. A... Ten strévský přízvuk se tam nezapře. Pozdraví Nesto Dolní. Cipe. Hlavně nehledě na to, že si prostě vyslovil to, že já jsem DJka jenom na oko a jaké... Ty jsi DJka úplně na h***no. Nejspíš. Já bych fakt chtěl slyšet tu ukázku té práce. Jakože... A to se nestane, že jo? Takže zase zero argumenty, urážky, argumentační fauly a kde nic? Tu nic. Jenom trošičku slz. Dutlok to přehnal. Bú, hajset nosí babský šaty. No a co? Jsou mé ambice, jaké jsou mé cíle. Co ti mám na to říct prostě? Já se mám dobře. A prostě fakt jako nedokážu přesvědčit, že měl mít kolem sebe tak dementní lidi. Ty vole, jsi úplně hloupej. Oh, kámo, jak ty jsi začal... Hej, pro hlupáka každý hlupák. Mhm. To říkat, že by si chtěl mít ty děti a jak ty budeš úplně vzorný, moc se další týpek, co ani neví, co to znamená být muž prostě. Tvoje pero, kámo, je přesně tahle mrkvička. Přesně tahle mrkvička. Něco jako tvůj mozek, holčičko. Svrasklý a divný. A malý. Krev. Malé, nechutné a ještě navíc plesnivé, hej. Tak to je přesně tvoje pero. Nevím, jak s tím chceš... Můžu vidět, proč si takový humus dáváš do postele? Já jenom jakože nic proti, no offense, ale je to dost nechutný. Máš divný hygienický návyky, Verunko. Vytvořit genie, ale dobře, no. Bude to zase další průměrný debil, který bude tyho vysílat na YouTube. Furt to nebude takový povol, aby si myslelo to dítě, že být Štětka je normální a cool. Pustili jsme si ukázku Verunčiny práce s DJ pultíkem. Základní tranzice, nedržení tempa a celkově jako nuda. Takže garbage, no. Jak tady píše někdo v komentu, nebudu to komentovat, byl bych toxický, no. Jestli pak zná Sáru Landry, já si myslím, že ze Sáru Landry musí chodit na kafe. Minimálně, jo. OK. Že ta holka je hrozná. No jasně, já jsem úplně nejhorší, ty jo. Ale víš co, aspoň nemám plesnivýho čáka. Já miluji... Počkej, taky jednou budeš mít partnera.
Kočky. Další věc je ta, že ses vyjadřoval, že budu žít na nějaké chatě u lesa s kočkama. No jako kočky miluju, ale prostě jako nejsem vůbec ten typ člověka, který by žil na chatě s kočkama. Jako kámo, víš jak, o mě mají zájem prostě fakt jako hodně dobrý typci a... Ta holka jede furt nářez, tyjo. To mě zajímalo, jací. Takový jak tvoje muzika, jak tvoje DJování, no bude kvalita. A já sama určitě neskončím, ale budu mít kočky, protože miluju kočky, miluju kočičky, tak jako tu svoji. Už to tak netlaš na sílu, prosím, když už ne, nic aspoň tohle udělej, Verunko. Světu laskavost, sobě laskavost, nedělej to, je to fakt hrozný. Jo, no, takže asi tak. Co tu máme dál? Jo, pak mě tady přirodil až psychopatu, no dobře, tak jako nejsem psychopat. Pak si mě tady začal urážet. První, co by psychopat řekl, je, že není psychopat. A víš vůbec, Verunko, co to znamená být psychopat? Urážet veřejně, víš, jak jsem se tady zhroutila po jednom videu, po jedné reakci. No jako tohle, to už je dost breakdownový, to už je docela marný tohle, toto, takže... Ano, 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 ano. Pane bože, hej, vůbec jsem se tady po žádný reakci nezhroutila. Další věc je to, že absolutně nechápu, jak tady můžeš šířit, že bych chtěla spát se Sibiřanem. Tohle tady už taky prostě jako padlo několikrát, že bych já chtěla spát se Sibiřanem. Tak asi to není jeho první nápad a není to ani jeho nápad. Třeba by na tom něco mohlo být. Jako, nevím, kde jste tady na tu informaci přišli, ale určitě bych nechtěla spát s někým, koho jsem ani neviděla. Co když vypadá tak jako ty, jako? Ale už... Před chvilkou si říkala, že v minulém videu si říkala, že je ti jasný, jak vypadá babyface a tak dále a tak dále. Všecko víš, všechno znáš, jsi EZO, ne? Musíš mě tu nabitou energii, abys prokoukla skrze tu kuklu, ne? To je zajímavý. Určitě má lepší péro. Jako asi z vás... Minule si tvrdila něco jiného, ale tak jo. Z všech reakčních kanálů prostě, co se týče Sibiřana, tak bude asi nejlepší. Ale jestli ty si chceš udělat děti, tak by si měl zamyslet nad tím, že to tvoje s**ma ani nedostříkne z toho tvého malého p***a prostě do té pochvy a neoplodní to vajíčka. Nehledě na to, že ještě navíc, když jsi byl drum'n'bassový DJ, tak víme prostě, jaký životní styl mají drum'n'bassový DJové. 100% lepší než neúspěšní techno DJové? Ty žiješ ty energie, já vím, Verunko. Ty jsi yin a yang. Ty jsi trubka a hlubka. Takže tam jako se nemáme vůbec o čem bavit, takže i kvalita tvého sperma určitě nebude dobrá. Takže jako tam se zaměř na sebe, prosím tě, udělej něco ze sebou, protože fakt vypadáš hrozně. Jako fakt, toto je prostě děs. No a se... Hej, tu kloku na zdraví, kámo. Na zdraví připím tvým bičíkovcům i téhle té rašply, ale hlavně tobě. Samozřejmě co jiného jsi mohl vymyslet, než to, že žádlím na k***vy a že jim závidím a proto tady tyhle ty videa dělám a že jsem zhrzená z toho, že si týpek vybral herečku místo mě. Ale tak to bych bral jako velmi osobní potupu, tyjo, protože přece jenom ty nejsi P herečka. Ty jsi OF modelka. Ty nejsi prostitutka, ty jsi OF modelka. Až na ty jachty a tak, no jasně, až jsem tam na nějaký úlet a tvůj bohatý ero život. Já to chápu, jasně. Tak tohle. Není absolutně vůbec pravda, protože já nejsem vůbec zrzená a na kuvy vůbec nežádlím, protože mi ty holky nesahají ani po kotníky. Kolikrát to mám tady říkat, hej. Ty máš nějaký kotníky? To je furt jedna a ta stejná písnička dokola, kdy vy nejste absolutně schopni pochopit, že mi nesahají společnice a herečky ani pokotníky prostě. Tak jasně, no. Jasně, že ne. Vlastně, já bych chtěl vidět, co z tohohle Duklok jako na další reakci vykouzlí, pokud se na to nevyblbne. Hele, já si myslím, že pro Verunku by byl skvělý parťák, něco jako je Chábr, Arnošt a podobně. To jo, tam by si skvěle rozuměli. A ona by mohla být ten vůči typ navíc možná. Jakože vůbec. Jako nějaká holka, která se prodává za peníze a jde se prostě... Počkej, mám pocit, že ty děláš to sami. Ne, vlastně ty prodáváš jenom svý pixely za peníze. Až na ty jachty a na ten bohatý ero život. Jasně, jasně.
dávat někomu za peníze. Takže počkat, jestli tomu dobře rozumím teďka, OK, pojďme se na to podívat hloubějíc. Takže Verunka nechodí za peníze, takže ten bohatý Ero život tu kopu vystřídaných partnerů tu má zadarmo. No tak ale v tom případě je to normální obyčejná štětka. Doslova do písmena. Promiskuitní obyčejná sprostá štětka. Jestli to dělá za peníze, tak je prostitutka. To celý. Rozumíš? A má za peníze, ta holka je odpad společnosti pro mě. A ta herečka mi absolutně nesahání po kotníky. Každý má vždycky v životě co chce. Já nebudu tvrdit, že jsem toho kluka nemilovala. Já ho vždycky budu milovat, protože my jsme nějakým způsobem duchovně spolu spojení. A... To asi tvůj budoucí partner nechce moc slyšet, že budeš vždycky milovat někoho jiného. Ale jo, jasně. Duchovně se spojení, kolik měl na účtu. A prožili jsme si spolu něco, co bylo opravdu hodně hluboké a hodně intenzivní. Takže to, že on teďko mě sní, to mi je úplně fuk, protože já vím, co jsem si s tím člověkem zažila. Já hlavně vím, co on pro mě znamená, vím, co znamenám já pro něj. Ty už pro něj asi neznamenáš nic, když je s nějakou jinou a ty furt s nikým ne. Nehledě na to, že prostě bychom spolu nikdy v životě nemohli bejt, ale v jiném paralelním vesmíru by to... Jak jsi to řekla, prosím, můžu ještě jednou? Na to, že prostě bychom spolu nikdy v životě nemohli bejt, ale v jiném paralelním vesmíru... Paralelním? Ty jsi opravdu, Verunko, řekla paralelním? Je to správně to paralelním. Paralela. Opakuj po mně. Paralela. Skoro jako francouzský. By to bylo tak, že bychom spolu byli na Tomorrowlandu, měli bychom úplně všechno, co bychom chtěli a byli bychom spolu šťastní. Takže v jiném vesmíru takhle jako to tenhle příběh dopadl, nicméně v této realitě to dopadne katastrofou a ještě navíc ta holka prostě, no, prostě nemá za mě úroveň. A... Ale hádej co, je s ním a ty ne. Ale budiš, každý má to, co... Takže teďkom kdo komu sahá po kotníky? To je dobrá otázka. Co chce, já nejsem zrzená, ale prostě, jako říkám to na rovinu, já jsem pro něho chtěla vždycky to nejlepší, ale kdo nemá Foxovu, tak... No a proto má tu P-herečku, že jo, protože si pro něho chtěla to nejlepší. Nikdy to nejlepší mít nebude, protože já jsem to nejlepší. No a se mnou to byl prostě král, no. Teď je padlý král s tou holkou. A to jsou prostě... Tak určitě, akorát, že vůbec. A společnice a všechny tady tyhle ty holky, které prostě z lidí, kteří by mohli být extrémně úspěšný a šťastný s někým právě jako jsem já, se nakonec vyberou něco méně, protože jsem až moc a oni nejsou... Ty seš úplně, ty nejseš až moc, já už to dál nebudu koukat, já to nedávám, ty seš úplně, Verunko, ty nejseš až moc, ty seš úplně.